assim. Yaşam Vlado, nasıl ki? Hledáš tady někoho? Záleží ti na nějakom jazyku? Pojď k tomu za tebi, ze spra, na senzor. Zadní materialismus, pojď k tomu, co si dělá. Na vyšší políčku, pojď. Uděláš to, až se přiblížíš k tomu mnohem víc. Bydlel jsi tady? Vadí ti tady? Se nacházíme se v Offenbachu blízko Frankfurtu, Německa. V pokojíkoch, kde mi jednou něco stávalo, tady celé, přičem jsem se mohl i nadat událost vzbudit. Dávám to tady na postel.
Zdalo mi se, se si povídat. Si nechceš povídat, pojď to teď trochu zvednout. Když se to pracovalo ve středě, že to pracovalo, on zvedni hodnoty. Signalizace, problikání. Já chci jako jednu kočku navíc. Thank you.